Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude samozřejmě haul za měsíc červenec, protože tady máme konec měsíce, takže je tady pravidelná dávka mých nákupů. Ale tentokrát jsem se to teda rozhodla rozdělit na 3 videa, protože se mi toho nahromadilo strašně moc a já jsem nechtěla, aby to bylo někde 30-minutový video, protože to by asi nebavilo jak vás, tak i mě to sestříhávat a prostě všechno. A myslím si, že to takhle bude lepší. Rozhodla jsem se to teda udělat vlastně na nákupy takového jakože oblečení a různých ostatních věcí, co jsem si koupila třeba v krámech. Potom druhý video bude teda nákupy kosmetiky a různých prostě beauty produktů a to třetí budou nákupy z eBay a z AliExpressu, takže to bude vlastně rozdělený takhle na 3 části a já doufám, že se vám to takhle i bude jako líbit víc, ale když tak mi dejte vědět, kdybyste to jako příště chtěli všechno dohromady, já uvidím, jak zase budu nakupovat za ten příští měsíc a když tak to zase udělám dohromady, ale teda teď to bude takhle a jdeme na to. Takže jako první tady mám úplně roztomiloučkou peněženku a je to takováhle květovaná, teda se stříbrným zapínáním. Teda rozepíná se takhle a vevnitř je fakt jako hodně prostorná a vejde se tam spoustu věcí. Já teda mám jednu jako svoji peněženku, kterou nosím jako pořád, ale tady to jsem tady dostala od maminky a přijde mi strašně taková hezká a letní. Jako další jsem byla v FNF a měli tam fakt jako hodně velký výprodej, nevím jestli tam stále ještě jsou, ale tuším, že jo, protože tam bylo fakt jako skoro na všechno sleva. A pořídila jsem si tam tenhle úžasný vršek od plavek. A ještě za úžasnější cenu, a to za 89 korun, což se mi zdá naprosto perfektní na to, že to jsou takovýhle krásné plavečky. Mně se strašně líbil prostě ten vzor, má vlastně takový jakoby... No je to prostě strašně hezký a to srdíčko, to je jako strašně hezký, to se mi moc líbilo a navíc se mi to hodí k tady s těm brazilkám, který teda mám. Myslím si, že to je fakt jako taková hodně podobná barva a já jsem k tomuhle neměla žádný vršek, takže to je úplně super. Potom jsem teda v FNF ještě si pořídila jedno tílko a je to takovýhle černý. Je teda úplně jako obyčejný, ale to já mám strašně ráda. Ale je vlastně takový jako hodně takový volný, takový vzdušný a má takový ten vlastně vzadu, že to má takhle do toho skříženého tvaru. Myslím si, že se tomu říká nějak kamitopy nebo něco podobného a já jsem si tady ty topy úplně strašně oblíbila a pořídila jsem si ještě 2 v jiných barvách, ale ne teda už z FNF. Tak první teda jsem si pořídila takovejhle, teda ne první, ale teda už druhej, potom černým a je to teda na hodně podobném principu, akorát, že tenhle je takovej jakoby v šedý, je to taková šedá barva. A ten mám teda z New Yorku, je vlastně takovej saténovej, tam to byla normální bavlna, ale tady to je spíš takovej satén a je úplně strašně příjemný. Má tady takovouhle kraječku, ten vzadu je to takhle hezky řešený a i ty záda má vlastně tady takovou dírečku. Sice se to jako hodně špatně kombinuje s nějakou jako podprsenkou, fakt je to jako těžký si něco vzít, aby to nebylo vidět, ale teda naprosto jsem se ho zamilovala, protože vypadá strašně krásně. A poslední, teda ten kamitop, jsem si pořídila v H&M-ku. Tam se mi teda jich líbilo spoustu, ale nakonec jsem si vzala zatím jenom tenhle ten jeden. Je zase úplně jako obyčejný, protože tady ty jednoduché barvy se dají strašně skvěle kombinovat. Je takovejhle, má takovejhle detail vepředu, že to má vlastně takhle jakoby ušitý. Tady to je vlastně takový šifon a tady to je zase bavlna. Opět má takový ten zadek. A je to strašně jako pohodlný a příjemný. Jak asi víte, tak tenhle měsíc jsem měla svátek. Spoustu z vás mi psalo i gratulace a za to vám chci strašně moc poděkovat, protože si vás vzpomnělo strašně moc a prostě jste strašně milí, že jste si na mě vzpomněli a popřáli mi, takže za to vám strašně moc děkuju. A já jsem teda k svátku něco maličko dostala a jako první dáreček vám ukážu tohleto roztomilý povlečení z Hello Kitty. Je teda úplně úžasný, já vám ho ukážu asi tady na obrázku, jak vypadá, protože je úplně roztomiloučký a já mám ráda Hello Kitty, takže to jsem teda dostala.
A tuším, že je taky z FNF. Tak, potom jsem byla v HM-ku a tam teda měli taky jako hodně slevy, ale mně se tam zalíbily jedny takové letní šatičky, které teda ve slevě bohužel nebyly a stály nějakých 500 korun. Ale pak tam přišla maminka a zjistila, že jsou zlevněný na 200, takže mi hned volala, abych si šla nějaký vybrat, protože mě se jako fakt strašně líbily a přišly mi dost milý. A jsou to tady ty úplně krásný takový vílý šatičky, já nevím, jestli je úplně vidíte, ale jsou takovýhle. A mně se teda nejvíc líbila na něm tenhle ten detail, vlastně ty krajky, jak můžete vidět, takový vlastně výřezy. Jediné, co mě teda na těch šatičkách mrzí, je, že už neměly teda malinký velikosti a měly teda už tady, já jsem chtěla teda tady ty jakový světle růžovoučky, ono nevím, jestli to je úplně vidět, ale oni jsou takový fakt světle růžový a je to teda velikost 38, což je na mě jako trošičku větší, takže mi jsou takový volnější, ale já si myslím, že to vůbec nevadí. A taky mě mrzí, že jsou teda dost průhledný, takže se musí potom vzít fakt nějaký prádlo, co jako nějak moc neprosvítá. Potom jsem teda v HM-ku byla ještě včera a opět jsem prostě neodolala těm slevám a něco jsem si vybrala. A první je tady ta úžasná košile, mám tam teda ještě cedulku, pardon, ale vidíte, že to stálo 150 korun, takže to jsem tam teda nemohla nechat. Jestli to vidíte obráceně, no ale asi chápete. Je to teda taková úplně úžasná košile, je teda hodně podobná tý, co mám teď, akorát, že není teda tolik průhledná a je taková starorůžová, taková fakt jako opět světle růžovoučka a já mám strašně ráda světlý barvy. Je taková delší a fakt taková vzdušná, úplně jako super na léto, takže tu jsem tam nemohla nechat. A pak tam měli slevu na bižutérii a měli fakt jako hodně velký slevy a já jsem teda opět neodolala a něco jsem si koupila. Jako první tady mám tady ty prstýnky, je jich tam vlastně strašně moc, ani jsem to nepočítala kolik, ale jich fakt jako vidíte, že jich tam je hodně. A jsou to takový ty jakoby v různých velikostech, že jsou tady jakoby tlustý a malinký a vlastně můžete to mít jakoby jakoby na kterýkoliv části toho prstu, můžete to mít nahoře, u nechtu nebo třeba jenom tady v půli a zdálo se mi to strašně hezký a jsou takový jednoduchý, takže určitě bych to ráda jako zkusila, jak to bude vypadat a vidíte jako za 30 korun, že to prostě není jako žádná velká investice. Pak tady mám ještě jeden náhrdelník, je takovejhle hodně dlouhej a je to vlastně takovej, nevím, jestli to je dračí zub nebo jaký, ale je to prostě takovejhle zlatý zub a já mám zlatý detaily ráda, nebo zlatý doplňky. Opět stál teda 30 korun, jak můžete vidět a myslím si, že se bude skvěle hodit k takovým těm jednoduchým topům, jak jsem vám třeba ukazovala tady, že prostě to oživí, že nemáte jenom jednoduchý bílej top, ale že se na to bude hodit tady 100. Tak potom už tady mám úplně poslední věc, jakoby z oblečení dá se říct, ono to není úplně oblečení a to je teda z Lindexu a je to takovýhle bralet. Vypadá teda takhle. Je takovej bílej krajkový, jak můžete vidět a vzadu má úplně takovýhle průhledný pás. Je to úplně průhledný a strašně hezký. A já jsem takovýhle podobný scháněla na takový ty tílka nebo pod takový ty tílka, něco jako mám třeba já teď, co má třeba ještě jako větší ty průramky. A aby to prostě vypadalo hezky, abych neměla jenom podprsenku, ale abych tam měla ten bralet, což bude vypadat moc hezky. Nevím, jestli jsem to říkala, koupila jsem ho v Lindexu za nějakých 120 korun nebo něco takového. Potom tady mám úplně takovou random věc, ale chtěla jsem vám ji ukázat. A je to tenhle povlak na polštář, mně přišel úplně strašně roztomilej. Má takovýhle detail fialových kytiček a vy víte, že já mám prostě fialovou ráda. A pořídila jsem si ho teda v Jisku, když jsme tam byli a mně se prostě líbil a byl zlevněný na nějakých 30 korun nebo na nějakou směšnou cenu. A nakonec jsem si nechala takový z jiného soudku, než jsem jako teď ukazovala, že to není móda ani nic jako podobného. Ale vrátila se mi kamarádka z Malty, byla na Maltě na dovolený a přivezla mi jeden dáreček. Mám ho tady v takovýhle roztomilý taštičce a kdo mě jako hodně, hodně dobře zná, tak možná bude vědět, co to je.
Je to teda hodně dobře zabalené. Tada! Tak je to tato sněžná koule, který já teda sbírám. Ukazovala jsem je už v nějakým tom cestovním tagu a mám jich fakt jako celkem dost. Vždycky si je kupuju prostě, když jedu někam na dovolenou nebo na nějakou cestu nebo na nějaký výlet, tak prostě je to taková památka na to, že jsem tam byla. A teda Míša mi teda jednu taky přivezla i minulý rok ze Španělska a teď teda byla na té Maltě, tak mi teda taky přivezla. To mě strašně moc potěšilo, takže Míšo, jestli se díváš, tak moc děkuju. A je tam vlastně tady ten bojovník, ona mi říkala, jak se jmenuje, sakra, to budu muset ještě zjistit. Je tady vlastně napsáno Malta a je to úplně strašně hezoučký a roztomilý. A ještě mi teda poslala tady ten úžasný pohled, to jsem vám chtěla ukázat a moc jí teda závidím, že byla na Maltě. Hodně se mě ptáte, jestli já pojedu někam na dovolenou a jako upřímně asi nepojedu. Rodiče se teda chystají, tuším někam do Turecka, ale já letos asi nepojedu. Tak a úplně nakonec jsem vám chtěla ukázat další věc, která mě strašně moc potěšila a přišlo mi to prostě strašně moc milý. A je to tenhle dopis. Já teda nechci úplně ukazovat svoji adresu, ale teda pokud vy mi budete chtít poslat dopis, tak mi určitě napište třeba na Facebook nebo na e-mail, kamkoliv. A můžu vám teda svou adresu poslat soukromně. Já bych ji nerada někam jako zveřejňovala a za PO Box, za který se platí tuším 700 na měsíc, tak to se mi fakt jako zřizovat nechce. Takže teda takhle a poslala mi teda Pavluš tenhle dopis. Já ho teda asi nebudu číst, ale je takovýhle dlouhej a teda moc jí děkuju, protože určitě to je super slečna a strašně mě to od ní potěšilo a moc ti děkuju. A Pavluš byla tak strašně moc hodná, že si udělala škodu a poslala mi dáreček. A jsou to takovýhle maličký náušnice, který úplně asi neuvidíte, ale jsou to takovýhle růžový čtverečky. A to mi udělalo strašnou radost, že prostě mě chtěla něčím potěšit a poslala mi takovýhle roztomilý náušničky. Takže Pavluš, já moc děkuju, určitě ti na dopis odepíšu, protože mi poslala k tomu známku a takže ji určitě odepíšu. To by bylo teda pro dnešní video úplně všechno, pro dnešní nákupové video. Já doufám, že se vám to líbilo a že se těšíte na příští nákupové video, který teda bude s kosmetikou. Mějte se moc krásně a zatím ahoj.